Abyste byl dobrý dřepař, tak musíš splňovat několik věcí. Za prvý se musíš dobře narodit, protože když máš dlouhý nohy, takzvaně vysoký chcaní, respektive dlouhý stehenní kosti a kraťovský trup, tak to není úplně ideální postava výborného dřepaře. Pokud chcete zjistit, jestli máte předpoklady k tomu, aby z vás byl dobrý dřepař, tak je na to takový malý test. Stačí, když si vezmete tyčku a jeden konec umístíte ke kyčelnímu kloubu. Svěsíte ji dolů, tam, kde se bude dotýkat kolene, tak tam si uděláte značku. Potom tu tyčku otočíte vzhůru, aniž byste porušili pozici v kyčelním kloubu. Pokud ta značka bude trošku níž než podpaží, tak gratuluji. První předpoklad k tomu, aby z vás byl výborný dřepař, splňujete. Pokud to bude vejš než podpaží, tak doufejte, že na mrtvole doženete to, co jste na dřepu ztratili. No a ta druhá věc, která z tebe udělá dobrýho dřepaře, je to, že prostě budeš dřepovat. Logicky. Celý video o technice dřepu už jsem natáčel, takže pokud v tom nejseš úplně zaběhlej, tak já ti to sem hodím a ty si to prosím tě pustí. Tady se tím úplně nechci zabývat, takže tady už budu předpokládat, že se na to dívají jenom lidi, kteří vědí, jak se dřepuje. Ještě než budeme pokračovat, tak musím určitě odběr, nezapomeň na zvoneček, ať ti neuteče další video. Můžeš mi sem taky napsat nějaký komentář nebo to přesdílet dál, ať se to dostane mezi co nejvíc lidí a můžeme pokračovat. Existuje spoustu variant dřepu, ale rovnou tady chci vyřadit zesměšnit a poplivat dřep na bosu. Ty potřebuješ být stabilní a ne se starat o to, aby si nespadl na zobák. Pak jsou tady varianty jako low bar, high bar nebo čelní dřep. Z jednou z těchto variant jste se určitě každý minimálně jednou setkal. Při low bar dřepu ta osa leží na spodní části středního trapézu a na zadních deltech. Jde o powerlifterský způsob, jsou při něm trošku výhodnější pákový poměry, takže teoreticky byste měl být schopný na něj zvednout trošku víc. Ale pokud to se dřepem myslíš vážně, tak ti asi nebude stačit jezdit jenom klasický provedení. Proto tady máš spoustu možných variant, který do toho tréninku můžeš zařadit a tím se ho jakoby obzvláštnit a díky nim taky zlepšíš techniku a trošku se v tom dřepu naučíš pracovat a budeš schopný líp při něm ovládat své tělo. A pokud ti dělá problém nějaká fáze dřepu, tak není nic jednoduššího, než tam prostě udělat stopku. Já stop dřepy zařazu hodně často. Můžeš si vybrat z několika způsobů. Buď to můžeš jezdit jednu stopku v hloubce dřepu, takže prostě se dostaneš do maximální hloubky dřepu a tam 2 až 3 vteřinky počkáš. Nebo můžeš zařadit 2 stop dřep. Jedna stopka bude v hloubce dřepu a druhá bude na přechodu paralelu. Pokud ti tohle utrpení nestačí a jsi stejný sadomasochista jako já, tak můžeš jezdit 3 stop dřep. Jeden v hloubce dřepu, druhý na přechodu paralelu a 3. stopka nad úrovní paralelu. To je teprve utrpení. Naučí tě to ovládnout tvůj střed těla, protože kdyby se do toho blbě nadechnul, to tě to prostě zlomí. Dá se ti tím taky poměrně dost lepší technika, protože to nebude tak rychlý a musíš trošku víc nad tím dřepem přemýšlet. Jako další možnost tady máš tempo dřepy. 3, 2, 1 start, teda 3 vteřiny jdeš dolů, 2 vteřiny uděláš stopku a pak dynamicky vystřelíš nahoru. Při téhle mučící technice je dobrý mít nějakého pozorovatele, tvýho utrpení a zároveň někoho, kdo ti to odpočítá, protože věř mi, že budeš mít tendence to fakt flákat, protože ty 3 vteřiny dolů budou sakra dlouhý a ta 2 vteřinová stopka bude snad ještě delší. Tempo dřepy tě naučí ovládat sestupnou fázi, takže nebudeš dosedat rychlostí člověka se střední chřipkou. Protože mi věř, že kdyby si tam do toho spadnul a nestihnul to zabrzdit, tak ta váha ti provede věci, ze kterých se posereš. Pokud si pořád nemůžeš vybrat, jakým způsobem se ten daný trénink budeš trápit, tak tady mám pro tebe další variantu a to je dřep s řetězama. Když si tam budeš hodit nějaký svoje nový PR, tak samozřejmě, že do toho spadneš velmi připraveně. A potom, jak půjdeš nahoru, tak se tvoje rychlost bude zpomalovat a zpomalovat. Něco takového by měly nasimulovat ty řetězy, protože ty, jak půjdeš nahoru, tak ty řetězy se budou odlepovat od země a tím pádem na tu osu bude působit větší zátěž. Proto by na tebe ty řetězy neměly působit hned, jak půjdeš od země. Takže je dobrý si tam dát nějaký vodící řetěz a na ten potom připnout těžký řetěz, který se začne odlepovat od země a tím teda přidávat tu zátěž na tu osu. A taky ten řetěz by měl mít neustálý kontakt se zemí, protože tím pak jakoby zamezíš houpání na to úplně, protože by to tam se uházelo. Jako další možnost tady máš dřep s odporovýma gumama. Ty gumy ti zajistí exponenciální nárůst odporu. Prostě jak půjdeš nahoru, tak to bude těžší a těžší.
Vole, při tom dřepu s gumama musíš stát nad vodem upnutí. Pokud jsi z toho trošku zmatenej, tak neboj, ty gumy tě tam rychle odvedou. Jo? Musíš se připravit na to, že ty gumy tě hnedka potáhnou dozadu. Máš dvě možnosti, jak ty gumy můžeš upnout. Buď to od země, takže jak půjdeš dolů, tak ten jejich odpor bude slábnout a postupně, co budeš pokračovat v tom dřepu, tak ten odpor bude narůstat. A nebo to můžeš zavěsit svisle na dřepovací klec. Takže kdybys měl, řekněme, gumy, co mají třeba odpor 40, tak dole by ti těch 40 kg sebrali a jak bys šel nahoru, tak by ta jejich pomoc neustále slábla a nahoře vlastně bys měl to, co máš naloženo na týčince. Jo, takže kdybys tam měl 60, tak nahoře budeš mít 60, dole budeš mít 20. Tohle byly teda varianty soutěžního dřepu. Samozřejmě ty dřepy můžeš provádět i s dosedem na box nebo na lavičku. Pokud si ale chceš trénink okořenit, tak tam můžeš zařadit věci jako high bar dřep, kdy ta osa je na vrchní části středně trapezu. Pokud jsi powerlifter a celou dobu děláš jenom low bar dřep a zaměřuješ se hlavně na zadní řetězec, tak s variantama jako je třeba čelní dřep, tak s těma bys mohl mít trošku problém, protože jak budeš zkrácený a jak ty svaly budou zvyklý na úplně jiný pohyb, tak se zkrátka do toho nedostaneš a nebo na to nebudeš schopný naložit takovou váhu, která by pro tebe byla dostatečně stimulující. Já tam třeba čel nějakých tréninků mám, ale já se taky neidentifikuju čistě jako powerlifter. Spíš bych chtěl být takový jako komplexní atlet, který rád zkouší nové věci. Pokud už se několik let věnuješ silovému trojboji a low bar dřep je pro tebe svatý a doteď si nic jiného nejel, tak se asi do čelního dřepu úplně nedostaneš, ale to nevadí. Taky tady máš možnost safety square bar, což by se dalo říct, že nasimuluje ten čelní dřep. Je to taková šetrnější varianta. Máte prostě osu a máte tam takový modle, který se držíte. S tím safety square barem máte ještě headfield dřep, při kterým se držíte rámu plece. Takže byste vlastně měli být ještě stabilnější u toho. Jako další varianta tady je pak zercher dřep, ale to už je jenom taková sranička, jo? Vy tu osu jakoby dostanete na stehna, pak to chytíte do předloktí a s tím provedete ten dřep. Ale pokud jste v přípravě na závody, tak zercher bych tam asi úplně nedával. Můžete si ho tam třeba dát mimo přípravu, jo? Pokud si to chcete nějak ozvláštit. Já jsem to třeba nikdy nejel. Vždycky mi to přišlo jako hrozně zajímavý, úplně jsem nechápal, na co ten cvik je, teď jak jsem si o tom čet, tak je to docela zajímavý, ale asi nechám. Takže tohle bude varianty dřepu. Pak tady máte samozřejmě spoustu doplňkových cvíků. Můžete jet výpady, rumunský tahy, hyperextenze, hip thrusty, zvěrstva jako bulharský dřepy, předkopávání, zakopávání, good morningy a taky v neposlední řadě leg press. Ale u toho bacha, já úplně miluji ty lidi, co jezdí PR-ka na leg press. Naloží si tam řekněme 300 kilo a jdou s tím jednou opakování, který spočívá v mírném pokrčení kolen a následným vrácení do startovní pozice, samozřejmě do úplného propnutí. Pak následuje obrovská oslava, kterou přece nemůžu zkazit tím, že bych jim řekl, že tohle to zvedají holky. Prosím vás. Na leg press se dá narvat klidně i tuna. Nestává se to zase tak moc často, ale jde to. Já osobně ten leg press jezdím v okolo 250 kg a snažím se spíš pracovat na tom, abych u toho měl dobrou hloubku a nejezdil jenom nějaký poloviční prevíty. Ale pokud hledáte něco, na čem si odpalíte CNSku, tak leg press by měl být první věc, po který šáhnete. Tak snad se vám z takových možností nezamotala hlava. Věřím, že když něco z tohohle zařadíte do svého tréninku a dáte tomu čas, tak se vám určitě podaří na váš dřep přihodit nějaký kila, zlepšit techniku a posunout se zase trošku dál. Pokud se ti video líbilo, tak mi se určitě hoď odběr a zvoneček, ať ti neuteče další video. Pokud znáš někoho, kdo má špatný dřep, nebo ho potřebuje aspoň trošku zlepšit, tak mi to určitě pošli. Můžeš mi sem napsat něco do komentářů, budu za to moc rád, taky tím trošku podpoříte algoritmus, takže za to taky děkuju. A budu se na vás těšit někdy příště, zatím čau.